Čau, dnes lidi, tady je Tuno a já vás vítám u dalšího pokračování Spec Simulatoru 99 a dnes si ukážeme, jak jednoduše získávat kostičky, aby vám mohly padat to nejlepší peti. Samozřejmě od soboty a od neděle se nám trošku něco změnilo, jo, jak znáte pana Prestna. Když to vypadá dobře, že by to mohl být krásný free-to-play updateíček, tak to najednou změní a udělá z toho docela nereálná věc. Vidíte, jak je tady pořád svítí tohleto? Kup si to a kup si to. Si můžete všimnout, tyhle ty dvě věci tady jsou jediný, který v tomhletom updateíčku fungují. Ostatní boosty mají být zastavený, ani se tady neukazují. Ale pouze štěstíčko a tohleto, takže tady hnedka vidíte, že už to není takový free to play. No ale potom, co se stalo v sobotu, se není čemu divit, že jsou lidi sakra, ale sakra hodně naštvaný. Tohle to byly originální šance na to, co vám může padnout a jaká je tam pravděpodobnost. A jak si můžete všimnout, třeba Titanic tam měl 1:201 000 000, že vám může padnout. No, ale Preston to trošku změnil a teď jsme rázem na 1,3 bilionu, takže fakt to zvedli hrozně moc. Takže všem, co jste byli maximálně v sobotu nebo neděli dopoledne ještě jakoby lucky, než přišel ten obrovský nerf, tak vlastně můžete být rádi. A myslím si, že to je hodně nefér. Je to hodně nefér vůči tomu, hlavně kvůli klanovkám. My jsme teďka aktuálně na nějakém 41. místě. Jo, jasně, tady vidíte prostě největší smůlu, který nikdy v životě nic nepadne. Ale docela jako, máme tady pár borců, který prostě měli mega štěstíčko a hatchli ještě dobrýho jakoby huge. Když se podíváme do top klanů, tady zase vidíte naše starý prostě známý. Oni vlastně z toho jednoduchého free-to-play updateíčku zase udělali pay-to-win i ty klanovky, protože samozřejmě ty tikety se dají získat i normálně koupením. Jsou tady ještě nějaký vůbec Češi, 41 my, a do 50, ale nějaký botixáci, vůbec neznám, v životě jsem nikdy neviděl. Takže vy samozřejmě můžete mít exkluzivní šopíčku, jo, máte tady tyhle ty kostičky, které si jinak musíte kraftit hrozně moc pomalu. A samozřejmě klany, který mají peníze, tak si to zaplatí a tady doufám, že to prostě padne. No ale teď, aby jsme nebyli úplně takový voškliví, tak jako můžeme krásně ávkovat a hlavně se nám tady dělá úplně zadarmiko, je tahle ta masterka. Jo, už jsem teďka na nějakým 98, kousek mi chybí do 99. No a my si teďka ukážeme, jak to jednoduše pofarmit, abyste třeba ráno se zbudili a měli jste úplně kostičky zadarmo. Samozřejmě je lepší, když máte třeba víc účtů, samozřejmě existují aplikace, které vám pustí třeba 10 Roblox účtů, ale já tady nebudu ukazovat, protože oni jsou špatně zkompilovaný a váš systém antivirový by tam stejně házel, že tam je vir, i když tam žádný není, ale ukážeme si legální cestu, jak mít puštěný aspoň dva účty. Takže standardně máte Robloxový přes webové stránky. No a druhý normálně přes Microsoft Store, najdete si tady Roblox, pustíte si to, dáte hrát a já to tady mám prostě takhle spuštěný. Takže takhle jsou legálně jak mít dva účty, samozřejmě existuje víc, ale to vám tady nebudu ukazovat, doopravdy antivir hází, že tam je vir. Ale je to jenom špatně zkompilovaný a on prostě se v tom kódu nevyzná. Samozřejmě tam něco může být, proto vám to tady radši neukazuju. No a teďka úplně easy, stáhneme si nějaký naše oblíbený autoklikače nebo něco takového. Je jedno, jestli budete používat autoklikr anebo dokonce Tinitask. U Tinitasku by možná šlo i jakoby udělat, že by vám to automaticky už jakoby proměňovalo. Teoreticky si to takhle oddálíte, abyste tyhle ty kroužky měli plus minus ve stejné linii. A přes Tinitask potom tady si nahrajete tyhle ten váš pohyb a teoreticky vám to tady může kupovat a prodávat. No a ráno si dáte prostě jenom otevíračku. Odkazy na ty programky budete mít samozřejmě v popisku dole ve videu. Takže u toho Tinitasku byste si dali normálně nahrát pohyby a pak byste si tady mačkali tohleto, jak vám to tady krásně sbírá. Tak skočíte do dalšího okna, na některých kostičkách klidně zmáčněte dvakrát, nebo potom si dáte jakoby opakovačku, vidíte, jak se tady krásně dělám jakoby masterku. Tak zvlášťte si opakovačku, prostě si to naklikejte všude a to normálně standardně vypnou preference, tady si můžete rychlost opakování 100x, 1x, 2x, nezapomeňte, aby to bylo continue, dáte potom normálně play, jak máte nastavený klávesnice, to mám třeba na F8,
a print screen mi to pouští. Takže to je Tinitask, jak si nastavit. Já tady na to používám standardně autoclicker. Tam si tady nahrát těch víc jakoby pohybů, tady si to jakoby vymažu a tady si to pak jednoduše takhle vždycky naklikám ty body, kde chci, aby jsem to měl. Takhle si tady objedu všechny ty okýnka a vlastně se na to stejně. Takže co je pro vás uživatelsky jakoby jednodušší, tak přesto jeďte boost před ten Tinitask, nepřestala ten autoclicker. Proč se mi to tady objevuje rychleji, protože tady už mám 90 masterku, takže tady máte i rychlejší načítací čas, kdy se vám objeví jakoby ten merchman. No a já tady potom mám nastavený F6, zmáčknu si to a funguje mi ten autoclicker sám. A jestli to nakoupíme, uvidíme, si můžu si vycraftit nějakou lepší kostičku prostě. Ale já se prostě asi z těch 10 milionů nedostanu. Samozřejmě důležitý je si nechávat... Jo, můžeme jednu vycraftit, super. Důležitý je nechávat si nějaký penízky, abyste se úplně nevynindali. Prostě nenaházet to všechno do upgradíčku. Prostě když potřebujete něco vycraftit, tak se podívejte, kolik stojí tohleto poslední. Protože pak byste ty coiny nebyly a normálně craftit je po desítkách, po dvacítkách, když máte normální pet, je pak jakoby extrém. Co se možná vyplatí, můžete vyzkoušet. Dáte si tady párkrát rolovačku a poslední, tadyhle, když doplníte tohleto celé kolečko, tak tam máte jakoby bonusový štěstíčko. Myslím, že teďka u mě je nějaký 5,5 jenom. Takže já kdybych si tady ale koupil jo, ty lístečky, co mě Preston vlastně chce donutit, tady si to vypnu, vidíte 5x5, bonus tady mám, ale kdyby mě Preston donutil si koupit tohle, tak tady mám 20 lak navíc a tadyhle je 40 dohromady, to bylo nějakých 60, no. A já si vystačím s tímhletím, Preston, já si nekoupím ani Huge Hunter, ani tohle, to mě prostě nedonutíš. Ale uvidíme, třeba teďka budeme mít spolu štěstíčko, ale myslím, že uvidíte, jakou já mám maximální lucky smůl. Půjdu si tam jednu tuhle kostku, ať mi to běží. Tak a koupíme ještě nějaký normální. Každý procentíčko navíc se mi hodí. Tak, hodíme si sem ještě tyhle ty obyčejný bílý. Musím mít ale do baťůšku. Tak, ty mi dávají 100% navíc, OK. Tak lidi, teď si dáme tenhle ten bonusový roll, prostě držte mi palce. Pojď Titaniku! Dobře, to jsem si asi moc vysnil. Jo, krásný, no. Tak jako dobrý, no. Takže já takhle tady jako válčím. Největší smůlička, co existuje. Ale určitě doporučuji, prostě pokud můžete mít zapnutý počítač, nastavit si to krásně. Dělá vám to masterku, která se vám 100% hodí. A takhle si krásně vylevlit ty účty. No a pokud se vám ta hra extrémně maximálně líbí, tak Preston se na Twitteru neboli na X-ku ptal, jestli bychom tu hru chtěli úplně jakoby samostatnou, která by měla oddělenou ekonomiku, byly by tam všechny zvířátka, jak Hugeové, tak Titanici. Samozřejmě, jak známe Prestona, Preston je prostě na peníze, tak by si tam hodil 100% Game Passy. No a zatím vyhrává nějaká varianta, že jo, že lidi by chtěli další hru, která by byla založená vlastně jenom na těchto kostkách, jako Pet Simulator 99 a jejich update by to dál jakoby neovlivnilo. Tak jsem zvědav, jak tohle to dopadne, protože co jsem slyšel zákulisní informace, Preston tohle s nikým vůbec nekonzultoval a hodně developerů je z toho jako dost naštvaných, co si to prostě vymyslel. No a když jsme tady měli ten obrovský nerfíček, tak už tady nám Davídek napsal, že při dalším updatečku, což bude soboty, vždycky se tady dočkáme to pár dvě, samozřejmě se nám tam vzadu otevře ta brána, tak oni zase zvednou šance, aby to trošku zase začalo padat. Takže oni to snížej, pak to zase nahoděj. Jo, to prostě, to jsou nehorázný klauni prostě. Já nevím, proč prostě neudělají nějaký jakoby stupnici, když chtějí rozdělat ty huge, který mají líp padat, tak proč to nemají nastavený takhle standardně u vajíček, jo? Že prostě jedna ku 100 milionům nějaký lepší huge, jedna ku 50 milionům jako horší huge. A jedu stejně tuhle tabulku, prostě nevymýšlím to pořád znova a znova. Proč vynalézat kolo, když jako kolo je vynalezený, jo, znova. Prostě na tom nemůžete nic nového vymyslet. Pak se nedivte, že celá ekonomika, oni to radši stopli, protože fadali pak Rainbow, Shiningové, Hugeové. Ta ekonomika by šla do prkvenčic pryč, ono co padlo Titaniku,
Jméno si tady dáme Arkane, Ketku a uvidíme aktuálně, kolik jich je, ale za ten první den jich fakt napadalo Shining Rainbow 22 prostě, jo. Lidi tady vidíte, jak ty šance byly úplně zmatlaný, strašně jako moc. Jako neříkám, že to je dobrý, když vám padne Titanic, ale tímhletím teoreticky pokakáte celou ekonomiku. A jako na jednu stranu je dobrý, že zasáhli, hodně lidem se to třeba líbit nemusí. Byl by to jako hezký event, když jste free to play, ale tak dělejte eventy pořád takhle stejně a ne, že jeden event uděláte takhle a druhý uděláte takhle, takhle prostě dojebete celou tu ekonomiku. Takže jo, docela to jako fakt padalo a teď se to trošku zbrzdilo, uvidíme, jak ty šance nám změní ten novej updateíček. Tak jo lidi, to by bylo všechno z tohleto videíčka, já doufám, že vám to trošku pomohlo, abyste si takhle krásně dělali masterky, abyste si nafarmili tyhle ty kostičky a přeju vám, ať máte prostě větší štěstí než já a padne vám tam nějaký ten huge, pokud se to ještě nestačili a nevychytali jste to, než se to celý nerfnulo. Tak jo lidi, to je všechno, mějte se krásně a mějte se krásně. Čus, bus, autobus!